Čau, zdravím vás, teď jsem akorát tady po fotbale s Rianem. Jsme si dali takový malý zápas. A on mě zase mě porazil, samozřejmě. A co se mi na tom líbí, je že když mě porazí, tak říká: tati, já jsem si věřil úplně, že tě porazím. A já mu říkám, že to je dobře, že vždycky, když si věří, tak prostě dokáže cokoliv, úplně cokoliv na světě. A on když také přijde i ze školy, tak prostě přijde a vždycky úplně natěšený a řekne: tati, já jsem dneska porazil Šimiho. Šimi to je takový kluk z jejich třídy, jako je nejlepší ve všem, a on když ho porazí, tak má obrovskou radost. A on říká: já jsem si úplně věřil, že ho porazím, a porazil jsem ho. A tady to já učím už děti od malička, no. Už od malička je Ryan učený, takže může dokázat cokoliv chce. Cokoliv prostě chce udělat, tak to dokáže. A teď zrovna dočítám knížku od Elona Muska, vlastně životopis Elona Muska. A on to tam vlastně popisuje to samý, že vlastně on vyrůstal v rodině, kde byli učeni všichni, že se dá dokázat cokoliv. Čau. A děkuju. A tak to je prostě, no a pak ty lidi vlastně dokážou cokoliv chtějí. Jenže co si vlastně takhle. Hodně rodičů si neuvědomuje, že vlastně my jsme pro ty děti úplně bozy. Ty děti, když jsou malí, tak vlastně nás poslouchají ve všem. My jsme jejich autority. Jenže spousta lidí si třeba neuvědomuje, že jak mluví na svoje děti, tak to je strašně ovlivní na celý život. Jak se bavíte vy s vašima dětma? Já třeba slyším hodněkrát, když rodiče říkají: ty na to nemáš, ty to nezvládneš a ty jsi takovej a ty jsi makovej. No a pak to dítě, když tomu uvěří, tak je to špatný. Když dítě uvěří v dětství tomu, že na to není dostatečně dobrý, tak pak se to s ním táhne celý život. Celý život se to s ním táhne. A právě proto bychom měli fakt těm dětem dávat co největší sebevědomí, protože tohle pak má za příčinu toho, že vlastně hodně lidí v dospělosti si nevěří, protože vyrůstali v rodině, kde jim bylo neustále řečeno, že nejsou dostatečně dobrý, že to nedokážou. A potom třeba i ve škole to soupeření. Ty děti, když jsou třeba, já nevím, trošku pozadu, tak jsou jakoby strapňovaný, a to taky má za příčinu, že pak si ty děti nevěří v dospělosti. Vlastně jako dospělí si nevěříme. No a pak to ze sebe musíme vydolovávat, musíme zase přesvědčovat, že na to máme. Prostě takhle to je, že pokud si věříte, takhle vlastně vznikly všechny velký vynálezy. Takhle vlastně vznikla žárovka, počítač, auto, internet, cokoliv, na cokoliv, co bylo revoluční, co pomohlo lidstvu, dieselový motor, cokoliv. Tak prostě to vzniklo tak, že to někdo vynalezl. A tomu někomu bylo řečeno taky, že to nedokáže. Určitě, když Edison měl touhu vynaleznout žárovku, tak určitě všichni neříkali: jo, běž, udělej to. Taky určitě mu říkali všichni, že to nedokáže. No ale on tomu věřil celým srdcem a udělal to. Tak když si přečtete životopisy všech velkých hvězd, jestli to jsou sportovci, vynálezci, to je jedno kdo, tak prostě tam mluví všichni to sami. Nedávno Arnold Schwarzenegger, když jsem přečetl jeho životopis, tak on tam píše prostě, že tomu věřil. Že věřil tomu celým srdcem, že dobije Hollywood, že se stane největším mužem světa, a taky se mu každý smál, a on to dokázal. Takže pokud si věříme celým srdcem, že to dokážeme, tak to dokážeme. I když celý svět nám bude říkat, že to nedokážeme, tak my, pokud tomu věříme, že to dokážeme, tak to dokážeme. A stejně to funguje naopak. Pokud vám celý svět bude říkat, že to dokážeš, ale vy ve srdci uvěříte tomu, že to nedokážete, že na to nejste dostatečně dobrý, tak to taky nikdy nedosáhnete, neuděláte to. Všech máte tady v hlavě, všechno je tam vevnitř. V tom podvědomí, jak to tam máte nastavený. Buď je všechno možný, nebo je všechno nemožný. To už záleží na vás. Takže přátelé, věřte si,
Mějte to nastavený, že všechno je možný, nic není nemožný, všechno se dá dokázat. A běžte si za svýma cílema. A hlavně učte ty děti, že vážně je všechno možný, to je důležitý. Ať ty děti už to mají od malička nastavený tak, že můžou dosáhnout čehokoliv. Pak je to pak jednodušší, když ti si chtějí splňovat ty cíle a sny, tak v dospělosti, tak když jim bylo už od malička řečeno, že dokážou cokoliv, tak to dokážou. Řekni bye bye, Oli. Řekni čau. Řekni čau. Čau. Čau.